stříkovat. A je to tady jako. A nebude stříkat ta krev. Tak přátelé, já jsem si dovolila připravit rukavice, protože tenhle zákrok bude jeden z těch obtížnějších. Ukáž. Možná, že vezmu jí oko, já ještě nevím. Možná, že se netrefím. Romka, to tě bude asi bolet. Jo. No právě, že ne? Ne, už tam máš promíkový dneska, že? Jako, zkus to jenom tak, ten zbytek toho Ježiš, zůstane, ona má protože mi to to. krásně. Já nemám, že? Já samozřejmě strach nemám. Jako to vidím. Opatrně. Opatrně, Romka, to je samozřejmě možná. Romka, napiš se. Držím tě. Ty si to pivo dal nebo udělají. Já jsem tě tam píchala, Romka, cítila jsi to? Jo, trochu. No, v klidu. Tě držím ruku. Dobrý, u těla ten hníz, co vytřískne. Romka, teda Barka, to toho něco Víš to, že musíš Říkal, že už to jako, a tak to je v piči, ale jako, víš, co by to totiž chtělo? To tady ale, přátelé, jsem už od krve, já to poukal si omdlím, že nesnažím krev, já jsem to zapomněla říct. Oči, co to jsi za lékaře? Já jsem zapomněla krev. Je tady? To bude dneska. Ty máš aj to? Rukavice? To v tom oku má, že? To v tom má v tom hníz. To není normální. Já to nechci vidět. Jako možná, že to nepřežije oko, jo, ale tak to... No už to nevidíte, v klidu. Chceš to? To vidíš, jak se už Tak to bude cítit, ne? Ne, já jsem tam píchala, to by může teče. Tak možná, že už to být jako no. Jo, to si myslím. Protože já tam vyštu, že tam dám vyšňák. No, nemáš to pidlo? Má. Kanagon to mám, jestli to můžu... No všechno. Kanagon, ne? Jo, jeden. To je dobře. Ale fakt tam už asi ne. Normálně tak z bačky celou hlavu. Kolik je to, Romka? No protože už ne. Ne? Ne, a počkej, přijde dolů, tak to bude mít. Tak počkej. Normálně tam těpní ten výšňák. Jasně. A uvidíš zálev a uvidíš zítra. Uvidíš zítra, si to přijde, že to Mi to totiž asi prasklo v tu noc. Teda můj mobil, ano? Makáš? Mi to asi prasklo v tu noc. Protože půl za tam teče jenom krev. Jenom krev? Jenom, že nevím, jak na to sladko vyšlo, to budeš muset asi přelepovat něčím. Jo, ale Nebo mám to vyndávat? No, jako bylo by to asi nejlepší, že? Stačí, když to přilepíš, pak nebo no a pak vole budu opalena a taky flajstr to bude. radši vytáhni, no. No, to jo, no. No ty už nepůjdeš, jo, radši na to. No, už mi to pěkně dlouho nikdo nedostanu na ty Marky. Barka, to pivo tam vadí. Jo, ještě ne, ještě teprve mám. On není na horách? Tak počkej, Barka. Nemám já já ještě zatím neasistovala, ne? Takže Jo. to kontaminovat jehlou. Jestli jak doktor House. To máš tady někde. Jsem to zrobila Turkou nějaké tvrdé, ne? Turka jsem říkala preso, ne? Že máš preso? Že jo. No, tak to ještě použiju zítra na někoho. Jo. Nemám něco. Že bych ti to zapíchla. Ty bych si tak něco píš. Mám tady to. No, to je taky na vyšňák. Kdyby ty tady si dala to pryč. Já ti podám asi Jo, záleží, mě to nebudeš to vadit? Ne, protože ne. Já ti dám celý ten vyšňák domů, nechceš ho? Jo. Já ho mám na nic totiž. Zorvela zpracovat. Jo, dáváš za ní. Jo, Romka, teď každý celé spadlo. Romka, máš paní vlasy dětka višňové? Už asistuju. Na kráska, teď si to stačí do oka trošku, ano. To je jasně, Marka je další asistent. Já budu podeš prostředovat ještě to. Hej, mě by to bavilo, ne? Tak krev, Já se nesnažím krev, ale jinak by mě to bavilo. Dík. Tak ukážeš dáš? Tak, Romka, po operaci. Kolik přežil? Jo, to záhle jo, dobře jsi mi poukázal, děkuji ti. Tak že jsme probudili. Poslednější vercek. Přátelé, rukavičky jsem dala, to jsou ty ručičky, které to...